거야 힘들어 힘들어 이 삶의 사슴 Letos navštívili královéhradečtí seniori festival Rock for People. Organizátoři společně s magistrátem města Hradec Králové, konkrétně s odborem sociálních věcí a zdravotnictví, je pozvali na vystoupení Petra Spáleného s kapelou. Máme většinou velmi pozitivní zpětné vazby a již měsíce dopředu nám volají a ptají se, kdo přijede letos, na koho se můžeme těšit a jestli už se mohou hlásit. Já si moc pochvaluju tu spolupráci za festival teda s magistrátem a to, že tady vlastně můžeme opravdu být ten festival pro všechny věkové skupiny. Nám se tady strašně líbí, nám se líbí ta atmosféra. My máme radost, protože nám vždycky říkají, ty mladí nám říkají ahoj holky. A teď si sedneme a užijeme si koncert. Také v letošním roce díky pochopení organizátorů Rock for People navštívila více než stovka seniorů z Hradce Králové tento úžasný festival. Dlouhodobý projekt Seniori na Rock for People odstartoval v roce 2009. Festivalová atmosféra, oblíbená hudba i přátelské přijetí ze strany mladších návštěvníků a návštěvnic obvykle zláká více než stovku seniorů a seniorek. Letos je na koncert přivezli 3 autobusy dopravního podniku města Hradce Králové.